všechny velký oskal pirát. A my jsme vlastně to byli Five Angels. No. Víte, smělí. Mohli byste nám prozradit nějaké vaše plány, které máte, koncerty, turné nebo něco takového? Přes pár dní jsme vlastně turné právě dojeli, ale myslím, že největší taková vaše nejnižší bomba je, že budeme mít vlastní pořad v televizi každý týden, jmenuje se Zora Five Angels, takže se určitě máte na to těšit. Děkujeme.